bez bodu. Se natahuje Gulaš po téhle dlouhé přihrávce a i další dvě třetiny tohoto utkání. To přivolal, ale parádní, bylo vidět, jak on si po té nahráze šáhl, potom nezazmatku, ale nějak nenahrával to nikam do prostoru, kde by třeba nemohl přijet hráč. Parádně si objel, bylo vidět, jak rychle zakončí, jak to tam prostě zamete spoza branky. Teď se podívá, nikoho tam nemá před sebou, já se ještě na Marka Švarce rychlou takovou tu kličkou obtočením trefil to, myslím si, že mezi betony a krásná branka. Gólů zvládl Gulaš za 34 utkání této sezony. V posledních 15 zápasech jen 4 branky. A i domácí hlasatel teď ohlašuje nový klubový rekord a celý stadion vstává. Všichni diváci teď tleskají Milanu Gulašovi. Je to show po vzoru NHL. Skvělé. Přerušíme na chvilku zápas. Pokloníme se nejlepšímu hráči této sezony.